Vytýkání. Co to znamená, když po vás chci, abyste něco vytkli? V podstatě to znamená, že chci, abyste vyndali nějakou společnou věc, která, kterou obsahují všechny ty členy, co jsem vám tam zadala. Takže jako první věc vezmete ty čísla, ty velké číslice, které tam jsou, a zjistíte, čím jdou viděli. 15., 10 a 20, všechny jdou vydělit pětkou, takže já můžu vyndat ze všech pětku ven před závorku. To je to vytknutí, že to vytáhnu ven před závorku. Potom zkontrolujete písmenka. V každém tom členu, v tom prvním, v tom druhém i v tom třetím, najdu X, takže budu moc vytknout X. -ko. Ale teď pozor, kolik jich tam je. Tady jsou tři. Takže teoreticky bych mohla vyndat tři. Ale tady jsou jenom dvě, takže tři rozhodně vyndavat nebudu z tohohle, by mi to nešlo. A tady je jenom jedno. Tím pádem můžu vytáhnout jenom jedno z každého toho členu, protože odsud těch víc nevindám. Vždycky vytahujete tu nejmenší mocninu toho písmenka. Tak, vytýkám 5x před závorku. Co mi zbyde v té závorce? V podstatě něco, co když pak vynásobím tím 5x, tak mi to dá zpátky to zadání. Takže já vlastně to zadání dělím tím, co jsem si vytkla. 15x na třetí děleno 5x. 15 děleno 5 je 3 a x na třetí děleno x je x na druhou. A teď, když se podíváte, když to roznásobím zpátky, tak mi zase musí být tohle. 5 x 3 je 15 a x krát x, x na druhé x na třetí. Tak je to v pořádku. Tak, teď z druhého členu, minus 10x na druhou, vyndávám 5x. Dělím to 5x. Takže minus 10 děleno 5, to je minus 2, a když z x na druhou jedno x vytáhnu před závorku, tak mi tam ještě jedno zbyde v té závorce. A třetí člen, 20x děleno 5x, 20 děleno 5 je 4. A tady vždycky píšu ty znamínka podle toho, jak mi to vyjde. Tady dělím dvě kladná čísla, proto je tam plus. Tady jsem dělala záporné kladným, proto tam zůstalo to mínus. Jo? Takže 20x děleno 5x, 20 děleno 5 je 4 a x děleno x, tam už žádný písmenko nezůstane. Já jsem to jedno x vytáhla ven před závorku, takže tady zůstává jenom čtyřka. Tak, teď to zkusíme trošku složitější. Zase, nejdřív zkontroluji všechny velké čísla. 24, 12 a 6. Všechny jdou vydělit šestkou, takže píšu šestku. A vždycky hledám co největší číslo, kterým to jde vydělit. Já vím, že tady to jde třeba dvěma, ale vždycky hledáte to nejvyšší. Co nejvíc vytýkáte. Tak, takže pro 24, 12 a 6 je to 6. A teď ty písmenka. Tady je x na druhou, x na pátou a x na druhou. Takže z každého dokážu vyndat x na druhou. Ty tam jsou všude. Pak mám y. Y na sedmou, y na třetí a y na druhou. Takže z každého dokážu vytáhnout y na druhou. Víc nejde, protože odsud víc nevindám. Tady jsou nejmenší mocniny. Krát. A teď zase stejným způsobem zjišťuju, co mi tam zbyde. Takže 24 děleno 6, 4 a x na druhou. Já jsem celý x na druhou vytáhla před závorku, takže to už tam nemám. A z y na sedmou jsem dva ty y vytáhla před závorku, takže pět mi jich tady zbylo. Takže tohle je z toho prvního členu. Teď plus 12 děleno 6, to je 2 a zase zkontroluji písmenka x na pátou a x na druhou. Dvě jsem vytáhla ven, takže z těch pěti mi tady vevnitř ještě tři zůstávají. A z y na třetí jsem y na druhou vytáhla ven, takže mi tam jedno y zůstalo. Ta jednička se tam nepíše. Plus. A teď ten poslední člen. A koukejte, ten poslední člen je úplně stejný, jako to, co jsem vytáhla před závorku, to, co jsem vytknula. Takže já, kdybych to dělila 6, x na druhou, y na druhou, děleno 6, x na druhou, y na druhou, tak mi vyjde jednička. Jo? Musí v závorce být stejný počet členů, jako jsem měla v zadání počet členů. Nesmíte to tady takhle ukončit, jako že to je stejný, nic tam nezbyde, zavřu závorku. Ne. Když vytýkám před závorku úplně stejnou věc, jako jsem tam měla v tom zadání, zůstává tam jednička po tom dělení. Tak, to je vytýkání. No a potom my jsme v pracovním sešitě, který používáme ve škole, narazili ještě na příklady, kde jsem měla třeba takhle čtyři členy. A tady zdánlivě na první pohled nejde nic vytknout, že jo? Když zkontroluju čísla, tak čtyřka, šestka, dvojka, trojka. Ty mi nejdou vidět žádným společným číslem. E, písmenka, tady je jenom x, tady je jenom y, takže ani z jednoho ani, ani jeden ten člen nemá nic stejného, tady je x na druhou, tady je xy, tam prostě nemám, co bych vytkla. Ale ty příklady byly nachystané na to, abych si to já tady takhle jako by rozdělila. A vytkla z prvních dvou. A pak budeme vytýkat z těch druhých dvou. A ono se nám tam něco ukáže. Tak dívejte, když se kouknu na ty první dva, 4x a 6x, tak tam jde vytknout dvojka. 4 a 6 dividili dvěma. A zbyde mi. Z prvního, když vytknu dvojku, 4 děleno dvěma je 2, dvě, písmenko tam zůstává, protože jsem ho nevytáhla před závorku, pak je znamínko plus a 6 děleno dvěma je 3 a y zase zůstane, to jsem nevytáhla. Tak, teď tady z těch druhých dvou já vytknu to, co mají stejný. Dvojka a trojka mi nejde vydělit stejným číslem, takže tam nemůžu vytýkat číslo. Ale tady mám společný x na druhou a x. Můžu vytáhnout jedno x. -ko. Takže vindám před závorku jedno x. Když z prvního členu vindám x, tak mi tam zůstane 2x. S tou dvojkou se nic neděje, protože já to nemám čím dělit. Tady nemám žádný velký číslo. A z toho x na druhou jsem jedno x vytáhla před, takže jedno mi zůstalo vevnitř. Plus. A teď z tohohle druhého členu zase vyndám to x. Když vyndám pryč x, tak mi tam zůstane 3y. Tak a teď podívejte, co se stalo. Já mám teď už tady jeden člen. A tady mám druhý člen. A v obou dvou těch členech je stejná tahle závorka. A my jsme říkali, že vytknout znamená vyndat ven před závorku něco stejného. To, co mají společný. Tak já budu pokračovat dál a vytknu celou tu závorku. Takže si tady napíšu celou tu závorku, protože to je ta stejná věc v těch dvou členech. A teď ta závorka, to je jako by to, co jsem tady původně vytýkala, třeba to 5x, jo? Takže vytýkám závorku a v závorce teď budou ty zbytky, co mi tam zůstanou. Když z tohohle celého členu vydám pryč tu závorku, tak tam zůstane jen ta dvojka, pak mám to znamínko, co bylo mezi, a když z toho druhého členu vydám pryč tu závorku, vytknu jí, tak mi tam zůstane to x. Tak, a už mám taky vytknuto na součin. To bylo takový dvojitý vytýkání.